Takže mi neukážeš kozy, jo? Koho bys si vyzval do kleče? Kamo, Datla Marka Valáška. Možná bych na tebe skočila i já jako. Čau lidi. Čau. Zdravím vás tady u vlogu z letní noci. Jdeme tady na spotík. Rozehřívačka. Rozehřívačka takzvaně, dá se říct, no. A těšte se na hodně dneska pěkných kousků, ne fousků, ale kousků. A bude to dost povedený vlog. Těšte se, budou tady prasárny, jako fakt prasácký, ty vole, tak čau. To je kasárna, ty vole. To je kasárna, lidi, vole. Lidi, už se blížíme k místě konání naší předehry. A jdeme na to. Spotík, krása. Máme tady nové hosty a pojďme je přivítat. První tady Filip. Ahoj Filipe. Ahoj. Jak se těšíte na tuto akci? Těším se dobře. A tomu víc nemám co říct, těším se. Takže tady Filip a dál. Tady máme Meruňu. Ahoj Meruňo. Zdar. Tak, odkud se k nám přijel? Tak, přijel jsem z Velkého Brna. Z Velkého Brna, jo? A taky se těšíte? No jasně. Tak to je super, pojďme si to užít. Čau. Tady ještě jednoho pardála. Lidi, zdravím vás. Já bych chtěl říct, že tenhle pardál teďka prošel duchovní reformou. Co vám k tomu můžete říct? Bylo to nádherný, bylo toho dost, ale už stačí a jdeme si užít letní noc. Děkujeme. Mám tady druhý kolo. Dobrý. Tak, Pecka už nám jde na hranolky. Už má hladík. Tak, Pecka už tady má hranolky, takže taste test. Ano, máme tady hranolky s kečupem za 50 korun, takže hodně dobrý. Libový. Kolik z 10? Kámo, třeba 9, vole. Fakt hodně dobrý. Takže čau, jsem tady teďka s... Vachtanem. A jak se zatím užíváte letní noc, pane? Já si užívám výborně, skvělá atmosféra, všechno to tady frčí, je to skvělý. Tak to jsem rád, velice vděčný za to, že tady seš s náma. A doufám, že si to dneska užijeme a rozjebeme to tady do sraček. Taky si myslím. OK, let's go. Jako kaskade. Nevím. Jaký Takže s kým tu dneska jsem? S Nikčou. A mám na vás jednu otázku. Jak se to tady dneska užíváte? Úžasný to tady je. A máte v plánu něco ještě popět, nebo nějak takhle, jestli víte, kam tě mířím? No to se ještě uvidí. Dobře, děkujeme za rozhovor. Že jsem tu zás. Co? Jo. A další otázka. Kdo myslíte, že to má v téhle době těžší si najít partnera, jestli kluci nebo holky? A proč? Holky. Holky? A důvod? Protože kluci jsou kokoti. All right. Další otázka je tady pro tebe taková. Za kolik měsíčně by si začala dělat OnlyFans? Já bych ho ani nezačala dělat, prosím tě. Ne? Ani třeba, kdyby ti nabídli miliardu. Vidíte, i takový holky jsou. Čau lidi, takže s kým to dneska jsem? Viktorie Hrdá. OK. Za kolik by si dělala OnlyFans? Měsíčně? Oh. Asi bych ho nedělala spíš. Když už bych fakt byla na dně, tak třeba za 2 miliony. 2 miliony? Fakt? Jo. OK. Ukážeš mi catwalk? Ne. Proč ne? Protože nechci. OK. Já Takže... tady sedím s touhle celebritou. Chci mi dát podpis a fotka je slíbená. Fotka bude, podpis nevím. Tak jo. Takže jsme tu zpátky, tentokrát jsme tady. Matouš. A? Bohdan Pascal. Bohdane, vy jste známý jako jeden z nejlepších hráčů té Baník z Bíšov. Jak jste toho docílil, tohoto statusu? Já hraju za Ostravu. Dobře, Matouši, vy už tak dobrý nejste, ale vám převládá jiný sport a je to florbal. Vy hrajete momentálně za Hyeny Říčany. Jak jste spokojený v tomto týmu? Tak, být nejlepší střelec je těžká role, ale myslím si, že se toho ujímám jako dobře a kluci občas prostě potřebují potahat, tak jako jim pomůžu vždycky, že jo, když je potřeba.
Teďka jsme si dali takové otázky na tělo a teď se ptáme, jak si užívá... Něco k Matoušovi, on mi říkal, jak maká tvrdě doma. Nikdo o tom neví, ale on fakt je jako dříč. Musíte ho fakt jako podpořit. Ještě se zeptáme, jak si užíváte tuhle akci? Je jako dobrá akcička, ale slabší než ta první část, ta byla lepší. Další otázka. Za kolik bys dával na OnlyFans svoje nohy? Svoje? Svoje. Pičo, tak se to co dostanu, ne? Dobře, a tak kolik bys tam nabídnul? První jako základní vklad, kolik by tam byl? $5 za palec. Okay. Za kolik ty? Já bych tam nedával nohy, já bych tam dal ručičku a prstíky tam dám, no, tak za 10. A zeptáme si kameramana, za kolik ty? $200. $200. Tohle je konec, děkujeme Matoušovi a Kotisovi a Bohdanovi a můžeme jít dál. Mějte se zatím, čau. Takže čau, s tím tu dneska jsem. Matěj Zeman, Matilda. A mám na vás pár otázek. No. Vy jste známí jakože F1 driver po celých Říčanech. Správně, ano. A jako incident bouračka, co vám k tomu řeknete? Ty vole, byl to závod, byli jsme s chlapama, šlo tam o hodně, prostě písek, no. A blbý myšlenky v průběhu řízení a částečně i moje chyba. Jasně, respektuju fixu. A další otázka, za kolik byste začal postovat svoje nohy na OnlyFans? Ty vole, tak měsíčně minimálně 30 litrů teda. A za post já nevím, kolik by to vycházelo. Kdyby dával daily, tak by to muselo být kolik? Litr. Tak za litr. Jo, to beru. A mám na vás tady poslední otázku. Kdo si myslíte, že v téhle době má těžší se najít partnera? Jakože jestli holka nebo kluk? Tak jelikož já jsem byl v emo části chlapců, tak samozřejmě reprezentuju chlapce. A jako od jak živa to tak má být, že chlapec má dojít za tou slečnou, že jo. Takže určitě chlapci, ale prostě záleží, no, jak se seznámijou. Ano, chápu to, mám to úplně stejně. Děkuji za rozhovor. Rád jsem s váma komunikoval. Dobře, děkuju. Tak... Ahoj. A jako další jsme tady s Martym Zavřelem. Martine, vy jste též známý jako jeden z nejlepších florbalistů tady v Říčanech. Jak jste toho docílil? Tak tvrdá dřina prostě, to se jako nenaučíš od mala, víš co, to prostě musíš trénovat, vole, a musíš to v sobě mít hlavně. To jako, to jak nejde prostě. Poslední otázka, která je trošku víc taková normálnější, nejlepší balící hláška. Nejlepší balící hláška? Tak já řeknu asi jako... Kámo, já nevím, prostě balící hláška. Nejsi náhodou komunistická, ale revolucionářka? Protože cítím povstání ve Spodíně. Tohle je Martin Zavřel. Kdybyste ho chtěli, napište mu na Instagram. Zatím děkujeme a nashledanou. Čau lidi, dneska jsem tady s kým? Adamem. A Vicky. OK. Můj Budu smrdět trojen kalhotky za jeden den. troje za jeden den, to si nemyslím. To spíš jedny za 3 dny. A proč ne? Protože jsou troje, tak to je dost na vystřídání, ne? Kolik dáš kalhotek za jeden den? Tak 5. Proč 5? To je takový pěkný číslo. A proč mi prodáváš mikrofon? Takže Adam má rád 5 kalhotek za 5 dnů. Za jeden den teda. Hlavně jak jsou krajkovaný. Takže Adam má rád krajkovaný kalhotky. Ano. A kelviny jsou taky dobrý. Matching sety. Matching sety A má proto rád. jeden mám. Čau lidi, mám tady další rozhovor. Takže s kým tu dneska jsem? S Vikem. Dneska jsem tu s Vikem. Yes. Vikec, co děláš za sport? Já dělám baseball. Baseball? Yes. V Americe? Přesně tak. Fakt? Yes. V Ohio nebo v Tennessee? Las Vegas. Las Vegas? Jak bys si pojmenoval syna? Nikotin. Nikotin? A jak dceru? Božena Němcová. Božena Němcová byla spisovatelka, která napsala babičku.
Je to tak. Je to tak, kámo. Takže bys si pomínal Božena? Ne, Němcová. Tak Kolik jo, dáš kliků, teď hned. dáme soutěž v klikách. Pojď na to. Že lidi, jdeme k soutěž v klikách. Jdeme na to. Klikách. Tak jo, jdeme Víš na co? to. Jak to funguje? Čekaj, přijmi se tady. Ukáž? Odepni to a... Tady můžem? Tak pojď. Tak 3, 2, na to. Ty pičo, kurva! Jo! Hele, Dobrá práce, gratuluji, kámo. gratuluju. Jsi fakt frajer. Ty taky. Gratuluji, kámo. Dobrá práce. Je to fakt frajer, broci. Takže s kým tu dneska jsem? Se mnou. Kdo je se mnou? Ano. Jméno. Ellen. Ellen. Takže Ellen. Jaký máš kiss count? Takže byl jsem opuštěn, budu muset ukázat catwalk sám. Lidi, jdeme na to. Lidi, jsem modelka, můžete mě nabrat do Victoria's Secret. Můžete mě nabrat do Victoria's Secret. Victoria's Secret supermodel Adriana Lima. Úplně klidně. Lidi, jsme tady. Oh, to je to fakt řve. Jdeme na to. Lidi. Na jahody mrážvený. Nic se nemám vracet. Jsem zdávený. OK, lidi, už ne... Kdo to kurva je? To je nějaká piča. Necháme tady být. Kdo to měl vážený? Na co na to? Na jahody mrážený. Lidi, jsem tady. Lidi, jsem tady. Takže, čau lidi, s kým to dneska jsem? S Aničkou, čau. Jak moc jsi opila? Hele, já jsem měla 5 drinků a všechny zadarmo. Takže asi tak. Takže mi neukážeš kozy, jo? Ne, ale dívej, mám hezký plavky. OK. Tady mám takhle, jako víš. Takže kozy neukážeš, jo? Ne, to já nedělám tohle. Ani vedle? Ne, ani vedle. A proč? Protože se to nedělá, to je snad jako intimní věc, ne? To je správně, jsi dobrá holka. Gratuluji ti k tomu, že je moc holek to neudělá. Děkuji za gratulaci, to je fakt super. Jo, si poperou, berou nože, anebo sekerou. Běž si užít akci a děkuji moc za rozhovor. Taky užívej akci. Tak ahoj, jo. Tak si mě, čau. Hele, jdeme dál. Jdeme za našima holkama, lidi, čau. My jsme potichu, my tu neřveme, my ten neřveme, my ten bordel neděláme, my ten bordel neděláme. Každý večer usínáme, každý večer usínáme se svým děvčetem, Se svým děvčetem, My tu potichu, my jsme potichu, my tu neřveme, my tu neřveme, my ten bordel neděláme, my ten bordel neděláme. každý večer usínáme, Každý večer usínáme se svým děvčetem. se svým děvčetem, My jsme potichu, my jsme potichu, my tu neřveme, my tu neřveme, my ten bordel neděláme, my ten bordel neděláme. každý večer usínáme Každý večer usínáme se svým děvčetem. se svým děvčetem, My jsme potichu, my jsme potichu, my tu neřveme, my tu neřveme, my ten bordel neděláme, my ten bordel neděláme. každý večer usínáme Každý večer usínáme se svým děvčetem. se svým děvčetem, My jsme potichu, my jsme potichu, my tu neřveme, my tu neřveme, my ten bordel neděláme, my ten bordel neděláme. každý večer usínáme Každý večer usínáme se svým děvčetem. se svým děvčetem.
jdeme rovnou na parket! OK, že Zdravím lidi, zdravím s kým tu dneska jsem? Jsem tady s Fleglem. A já se ptám na tvoje jméno. Já se jmenuji Sebastián. Takže, tvůj status, jsi ženatý nebo ne? Ano, jsem. Ženatý? Jo, jsem. OK, podvedl by si svoji holku za 1 milion? Záleží, co myslíš jako podvedení. Kdyby jsi se třeba vyspal s Bonnie Blue Tak to asi ne. a s Miou Khalifou? Taky ne. Ne. Jo, ne. Ty mají, to jsou komunity půh. Já mám rád svoji holku, ta umí aspoň vařit. Oni neumí vařit ani jedna z nich. To je nejlepší na vaření. Takže holka, která radši uvaří, než která umí šukat. A Lucka taky umí šukat. Oboje mám, oboje teďka, chápeš to, vaření a i šukání. Já jsem spokojený. To nás vůbec nezajímá. Ale, hele, já chápu, že tebe to nezajímá, jo, ale tak asi najdeš holku, tak to pochopíš, jo. Co Děkuji. máme dál za otázku? Děkuji, Sebastiane, já si holku asi najdu, protože jsi moc dobrý. Opičáku, já ti věřím, že si najdeš holku, jo. Prostě to je úplně jasný, že ty si najdeš holku, jo, protože ty umíš taky opičiny, že prostě ta holka na to skočí, jako jo, prostě takový srandy a věci takový, jo, tak prostě na to skočí. Je to kvůli tomu, že jsem pěkný? No, tak jako neříkám, že ne, ale tak jako možná bych na tebe skočila i já, jako. Já se ti vůbec nedivím. Jo, tak já taky se nedivím prostě, no, asi. Já jsem totiž strašně pěkný a mám tady 2 holky. Jdu na ně. Že, holky, Dobrý den. s kým tu dneska jsem? Stella. Natálka. OK, takže holky, dali byste mě? Ne. Ne. Mám kluka. Ona chodí s Denisem. OK, a důvod, proč byste mě nedali? Protože mám kluka. Taky. Čo, vole? Já si ty debile! Dobře, Borka tady má kluka fakt na hovno, takže Fakt na hovno. Takže lidi, jsem tady s dalšíma borcema, frajerama, takže s kým tu dneska jsem? Bracho Samuel. Bracho Michal. Takže borci, ještě byste radši do UFC nebo do MMA? Bracho, normálně si mě tím sundal, bracho, UFC McGregor. A se ho sundal, hej bracho, co ty? Kámo, já bych šel, kámo, do Clashe třeba. Hej, Kaleško. vyzvat někoho do Clashe, jestli to někdo uvidí slavnej, tak já jde se mnou do Clashe. Cena je jedno, za jakýkoliv peníze. Koho by si vyzval do Clashe? Bracho Pekoukoliv. Ne, řekni mi jméno. Řekni mi ty jméno, já ti řeknu jo nebo ne. Physi Style, Jasný. Další. takže Physi Style to je pecka. Fyzicál, bracho, tak ten by dostal moc. Jak moc? Bracho, tak moc, ani mi nevěděl. Koho by si vyzval do Clashe? Kámo, Datla Marka Valáška. Še bys 2v1? Klidně 3-1. 4-1? Klidně 5v6. Hele, takže borci, s kým tu dneska jsem? Já jsem šéf, kam. Baiting Ape. OK. Takže, borci, kolik máte faninek? 0, vole. Dneska 0, ale dostal jsem 200. OK. Borci, já se na něco zeptám. Radši byste šukali tlustou holku, nebo těhotnou holku? Kámo, těhotnou za ty píčo. Ty vole, tak co ty, šéfe? To stejný ty píčo. Těhotnou. Kamo, záleží s kým by čekala to dítě, vole. Se mnou, vole. Tak třeba se mnou. S tebou, kámo, to už vůbec ne. Tebe byl, takže zajisté. OK. Takže borci, ukažte mi, Šukal s tebou než s kýmkoliv jiným. Honzo, ukážete mi catwalk? Co je catwalk? Takový ten modelingový chod. Ne. Dělej, Já nejsem model. ukaž to. Já dělám srandy. Ne, dělej, běž. Ale Takový, dělej. lidi na TikToku by... nějaký srandy místo Tak catwalk. ukaž ten catwalk. A co je catwalk? Takový to modelingový. Běž tam, já ti ukážu. Ale takže Seba nám tady ukáže catwalk. Ale já jsem měl rozhovor, ať to udělá Je catwalk. OK, to nebyl catwalk, ale letadlo.
Ale dobře, děkujeme. Jaký letadlo, vole? Ukáž catwalk. Dělej. Počkej, vole. Počkej, uvidí, ne? Uvidíme, co ukáže teda. Co to kurva bylo? Co to je? Tak odcházíš od papriky maximálně, Takže vidíme fight, kámo. Uklidni se. Co? Do mojí hlavy. Hej, začíná, jo? Barci, řekněte mi, kdo by radši šukal tlustou nebo těhotnou holku? Já se nevyjadřuju. Kdo? Těhotnou nebo tlustou? Jasnej Tomi, kámo. Tomi by šukal podle mě tlustou. A Radši bys šukal tlustou nebo těhotnou holku? Johnnyho. Kámo těhotnou a teďka střídačka, teď jsem moderátor. Ty ne. hlásím do videa. Díky moc. A celkem to tu žije. A doufám, že se vám líbí rozhovory, jo? Zatím čau. Čau, s kým tu dneska jsem? Čau, já jsem Blitner. Chci pínulo. A jak se zatím užíváte letní noc? Jsme tady poslední přeživší a co na to říkáte? Hele, Gros je mrtka. Ser mě řekl nesundal, víš co? A jak se užil dnešní fight? Velice. Žádný fight jsem neměl, takže nuda, víš co? Ale jestli tady můžu dát prostřih videa, kde jako dal trošku pěstí, jestli můžu určit člověka Grose, tak jestli jsem mu dal pěstí, tak jestli tam můžu trošku jako postnout to video. Ano. Ano, tak dobře, děkuji za svolení. Co na to říkáte, pane Dominik? Nic, jako takéžka sundám, možná takéž prostřih. Ty vole lidi, dom. Ale už se to rozpouští, už tady byl jsem poslední přeživší tady. Děkujeme. A už ani nefunguje světlo. A tímhle videem se s váma loučím. A čau.